dnešního videa a dneska budeme natáčet superhrdinky. Takže jdeme na to. No, tak to je nádherné ráno. Takže podíváme se, kolik je hodin. Už převídala jsem hodiny. No, jo, tak to je docela hodně, já přijdu pozdě do školy. To je vynikající, no, takže tam radši nepůjdeme, pardon, že jo? Halo? No, takže nic, takže já levituju, no nevadí. No, to nevadí. Tak, vezmeme tajícto, vezmeme druhou aktovku a jdem. Tak u školy. Jak by to tak mohlo vypadat? Umíká nožky Lily. To nevím. Tak jo, tak já už jsem skoro před školou. Je ráno. Tak jo. No nic, kolik je hodin? Tady mám hodiny. Dobrý. Jo. Hodně. No nic, tak já jdu do školy, ať nepřijdu pozdě. Dobrý, tady si vezmu batoh. A jdu. No takže jdete zase pozdě. A jo, já se omlouváme se. Já mám ale všechno učení sebou. Jsem si jistá. No ale tak to byste měli nosit vždycky, ne? Co ty? Zas nemluvíš? Já se omlouvám, já jsem tak trochu zaspala. Ne, asi prostě. Co zase dělala jinýho, když přišla pozdě? To je nový křeslo, se úplně blbě sedí. No. Takže dneska tu vidím, že si napíšeme testíček. A chci, abyste mi odpovídali ano, ne. Takže chcete těch testíček? Ode mě prostě úplně hodné učitelky. Chtěli byste testíček? Ano, ne, mluvte. No, ne. Já jsem úplně nejmilejší učitelka, ne? No takže tady dáme rozhodně testíček. Takže tady si ho užij. Máš tam příklady jako třeba nekonečnost plus miliarda krát 90 000 krát miliarda lomeno 10 000 krát bilion. Takže to jsou úplně jednoduchý, že jo? To už byste dávno měli umět. Takže, no, co ty vzadu třeba? Já? No, ano, samozřejmě. Co já? Chtěla bys testíček, nebo ne? Jako moc ne. Jak to, že ne? No tak moc. Hele, ukaž mi tvoji knížku. No, co tam máš? Co tam učíš? Geometrie je nejtěžší, takže to ti dáme. Takže geometrie, tak udělej 4 stránky za tuhle hodinu. No, víc, to je málo, tak třeba, já nevím, moje oblíbené číslo je 12, takže třeba 12 stránek za tuhle hodinu a dělej. Tak co ty, těšíš se na hodinu? Ano. Jo, tak si tady maluj třeba, jo, tak jo. Dobře, ono to. No a ty, těšíš se na hodinu? Mega moc, já už jsem dneska mega těším. Mega se těším, až se budu učit. To bylo nějaký divný, na tom jsem zareagovala jinak. Jo, tak si dělej, co chceš. No, takže tak, no. No. Paní učitelko, moc děkuju, ale já bych se radši jakoby učila, než si kreslit. Tady máš nějaký peníze, abys si byla nějaký pití. Tak děkuju, ale samozřejmě radši bych se učila. Abych si dala jabkový džus. Ne, on je tady jen citronový. Tak. Paní učitelka! Šílenství, co se to děje? Co se stalo? No ona lítala, paní učitelko. Žvásty. Pokud jste čekali tohle videa víc, tak ne, buď natočíme pokračování, ale tohle je prostě konec, jo, takže buď bude pokračování, anebo taky ne, takže nic neslibuju, jo, takže konec, bye bye.
Co to řekneš? Čau. Jo, to je moje kamaška, hej. Takže tak, hej. Čau, čau.